při pozorování rostlin asi nejčastěji budete dělat příčné řezy s tonkem bylin, anebo potom listů, a ta technika je podobná. V případě listů je obvykle dobré použít nějaký další materiál, ve kterém budete ten list řezat. V případě stonků, tak tam se to řeže na čisto. Co je potřeba mít především ostrý materiál, což já nemám, a mít kvalitní podložku. Obvykle je dobré při těch příčných řezech stonkem mít ten podložní materiál navlhčený, což já v případě toho pilního tázku udělat nemůžu, ale když máte nějaké dřevo nebo nějakou tu podložku silikonového nebo nějakého jiného typu, tak tam to samozřejmě možné je. A nebo teda další možnost je tvorba řezů přímo v ruce. To v mém případě není myslitelné, protože tady tato želatka toho není schopná, budu potřebovat podložku. Řezů je vždycky třeba udělat velké množství a z nich potom vybrat ty nejlepší, nejtenší pro pozorování. Takže řezy provádím víceméně kolmo a snažím se pilovitými pohyby vytvořit ty vzorky. A vzorky potom přesunuji postupně na podložní sklíčko. A tak to budu postupovat několikrát. Udělat takové řezy je poměrně komplikované, především pokud nemáte kvalitní nástroje. Důvod je ten, že na povrchu samozřejmě té rostliny jsou pletiva ochranná, jsou tam kolenchymy, které jsou tvrdé, pod nimi jsou potom parenchymatické typy pletiv, které jsou naopak měkké. Kromě toho jsou tam rozmístěny cévní svazky, které jsou v rámci xylému lignifikované, takže je to samozřejmě problematické. Je třeba udělat větší množství řezů. 3 až 4, které si potom vyberete, tak zakápnete kapkou vody a přikryjete krycím sklíčkem. Pokud byste chtěli pozorovat třeba potom ty zdrevnatělé buněčné stěny, tak je dobré to obarvit. Na preparátu připraveném v příčném řezu stonkem potom nejčastěji pozorujeme pokožku, to je to fialové na okraji, je to jedna řada buněk, z ní jsou tady vidět při proostřování, je to při zvětšení 100x potom trichomy. Uvnitř v tom rohu se nachází nepravidelně stloustlé buněčné stěny rohového kolenchymu. Pod pokožkou je jedna vrstva deskového kolenchymu. Pod ní se potom nachází buňky fotosyntetizující s viditelnými chloroplasty, tedy fotosyntetizujícího parenchymu, který se často označuje jako chlorenchym. No a ta nejnápadnější část, která se nachází uprostřed toho snímku blízko rohového kolenchymu, tak je potom cévní svazek. Jejich uspořádání, charakter, tvar jsou potom těmi důležitými prvky, které sledujeme, které nás zajímají na příčných řezech stonků bylin.